Milí diváci, vítejte u sledování pořadu Alternativní pohledy. Epigenetika je poměrně nový obor zabývající se změnou chování našich genů jako následek chování nás samotných. Chování genů lze ovlivnit k horšímu i k lepšímu. Velmi hodně toho tedy můžeme ovlivnit sami tím, jak se chováme a stravujeme. Moje kolegyně Pavla Honejzerová natočila o tomto vědním oboru přednášku doktora Jana Vojáčka. Dnes bude moje kolegyně Iveta Ondrášková ve studiu opět zpovídat známého astrologa Milana Gellnera. Bude se hovořit o vztazích podle postavení hvězd. Teď na začátku v dalším díle seriálu Rad dětka kořenáře, ve kterém vám Břetislav Nový vysvětluje, jaké bylinky a léčivé metody používat na jednotlivé části lidského organismu, se bude hovořit o kašli a plících. Dobrý den, já jsem dědek kořenář Břetislav Nový a budu vám dneska povídat něco o kašli a o plících. A sám jsem jako bylinkář vyrábím tekuté bylinné čajové koncentráty a mazání, který si můžete objevit na www.dědekkořenář.cz. U plic a u kašle je několik důležitých momentů. Jeden z prvních momentů je to, že tady většina lidí je špatně oblečena. Takže tady mají furt větrání nějaký. Jo? Tady to a kor ženy, aby to tam měli to jako tak výstřih, až kam to jde. Jo, tak to není úplně ideální, sice pro nás, pro chlapský oko je to úplně ideální, ale pro tu ženu samotnou ne, protože mezi plící a povrchem těla je takováhle mezírka, to je hned studený, takže ty plíce tam vevnitř mají zhoršený kapilární tok. Protože většina ženských jsou zmrzlíci, protože jak pracují poměrně hodně hlavou a emocema, tak špatně dýchají. No a když špatně dýchají, tak jejich svalovina, která je menší než mužská, nedělá mikrochvěcí pohyby, protože nemá kyslík. Všechno to sežere mozek. Jo? Případně nějaký velký svalový struktury, ale hlavně ten mozek, jo? Protože ženský furt nad něčím přemýšlej, furt něco řeší, co řešení to nemá, ale oni nedají pokoj a řešejí to pořád. Jako, jo? Takže tak, dejchat. A abyste měli jak dejchat, tak prostě je potřeba vytvořit vhodné podmínky. Jedna z těch podmínek samozřejmě je hluboký dech, kde nejdřív začínáte dovýdechem odpadu z plic, abyste to nabrali do čistého, jo? Nebo čistý do hloubky, taky jíte z čistého nádobí a pokaždý to umejete a zase si do toho dáte nový jídlo. A vy, když dejcháte, tak na starý dech nadechnete na ten starý už odpad, jo? Přidechnete, protože se jenom nadechujete a povolujete. To je špatně. Vy máte první vydechnout a pak se nadechnout. Jste nafouknutý, tak povolíte svaly, ono to samo vydýchne na polovic a teď nemáte v plicích a těch plicních svalech, které dělají, to zabezpečují dechání, nemáte žádný napětí. Jo? Takže to je základní a nejlepší stav. Takže to je první. Když jste nasáli nějaký mikroby a nějaký problém se tam dostal, prach a mikroby, takže tam začnete kašlat. To kašlání vám, abyste si odkašlali, tak tato vám pomůže. Divizna, podběl a lípa, to jsou nejhlavnější kytky. Jo? Další podpůrné kytky je tymián, může tam být i mateří douška, izop, hermánek a pak jsou další kytky, které tomu napomáhají, jako je jitrocel, fenikl, anís. Těch kytek na to kašlání je opravdu hodně. A je z čeho vybírat, ale jak jsem říkal, ty první tři jsou, to jsou jako opravdu špičkový kytičky. Když potřebujete víc odkašlat, přidejte do směsi petrklíč, květ nebo nať. Květ se sbírat může, nať nebo kořen se sbírat nesmí. Kořen je z nich nejúčinnější. Obsahuje poměrně hodně saponinů, a to jsou ale zase pozor, saponiny, které rozpouštějí červené krvinky,
takže ty červené krvinky se rozpadnou. Takže musíte opatrně nepřehánět to. Když byste si dělali samotný čaj z červených, z petrklíče, tak pak jako opatrnost není jako na zbyt. Já jsem si sám udělal velmi silný čaj pokusně, vypil jsem to a druhý den mě popraskalo na bělmu prostě červený cévky, až jsem z toho měl docela bobky, jo, protože se mě to začervenalo celý to bělmo, tak jsem říkal, a Petr Klíč, nebrat. Ale pozor, do směsi, ano, do směsi je dobrý, ale tam to musí být těch kytek celá řada. Takže Petr Klíč tam může být, hovořil jsem o izop. Ty kytky jsou výborný, když chcete, aby tam byla krásná barva, tak se tam přidává květ slézu maurského, který má ovšem stejnou hodnotu jako topolovka. Taky se používají, jo, protože obsahují zase látky, které zvláčňují ředí a umožňují vylučovat plicní hlen. Což je dobře, plicní hlen vám čistí od prachu, mikrobů a toho plíce, takže je to vhodný. Jo? A to bych řekl, že je takový základ. Potom důležitý je si třeba ty plíce mazat měsíčkovým olejem, který jsem původně vyvinul jako náhradu psího sádla. Za dřívějších dob se prostě psí sádlo, se s ním mazal hrudník proti kašli. Výsledek je zajímavý u toho měsíčkového oleje, že se vstřebává skrz kůži, ale i když se užije vnitřně, tak taky se vstřebává ve střevech a jde lymfou zpátky do žilní krve před srdcem, jde do pravý komory, z pravý komory jde do plic a už v podobě protilátek, takže nemá to chybu. K tomu dechání a kašli ještě existují siličnatý produkty, jako je máta, eukalypt, jo, blahovičník. Takže eukalypt, když si dáte, tak zastudena odpařovat. Nedávejte to pod to svíčku, nechte to jen tak volně na misce, skleněný, protože jak tam dáte keramiku, tak to proteče. Ta eukalyptová silice je takový rozpouštědlo, že vám rozpouští i text v novinách. Jo? Plně neuvěřitelný. A samozřejmě, když to dáte na skříň a proteče to na skříň, tak veškerý lak je taky rozpuštěný. Takže to není zrovna dobře. Jo, ale jinak voní nádherně, ale jenom jemně. Když to tam necháte dlouho, tak ona pak zgilovatí jakoby med. No a to pak vylejete u myši do díry, jo, když máte na zahradě, protože jak to tam smrdí myši, tak ona myš prostě se jí to nelíbí. Takže máte další uplatnění, abyste měli vonavou zahrádku. Takže se odpařují níže vroucí a ty výše vroucí zůstávají pro myš. No, takže mazat. Pak je ještě jedna dobrá věc a to je filtrace vzduchu. Existují filtrace přes nějaký vodní filtr, to je dobrý. Lepší filtrace je přes filtr ze soli. Dělají se bloky soli z velmi hrubě krystalické soli a skrz to se funí vzduch normálním ventilátorem a tím se to vyčistí a zároveň se to sytí jontama a zápornejma a mikroprach, který přitom vzniká z té soli, když se dostane dovnitř, tak vám způsobí lepší stimulaci tvorby nového řídkého hlenu. A ten řídký hlen se jde nahoru. Zajímavý je, že když si lehnete a je přes den, nebo vaše dítě a přes den nekašle a v noci si lehne a za hodinu na to teda kašle jako blázen. To je proto, že v hloubce plic už je nahromaděný mnoho hlenu a ten hlen nejde ven. Takže zůstává tam a když si lehnete, tak najednou to má vodorovně a ty řasínkové buňky ho takhle postrkujou do jícnu, tam ho propolknete, vyplivovat nemusíte, v žaludku se rozpouští a ten hlen se vlastně zpracovává, znova se recykluje a dělá se z něho nový hlen na čištění. Takže jako jde to. Takže to je k tomuhle asi takto hlavní, takže máme.
Poslední roky byli vědci přesvědčeni, že vývoj člověka, jeho zdraví a jeho schopnosti jsou předem dány v genech. Dnes však objevují mnoho důkazů o takzvaných epigenech, nadřazených genům. To, zda geny spustí svoji činnost nebo ne, o tom rozhodují epigeny, které dají pokyn k vypnutí nebo zapnutí genu. Epigeny rozhodují na základě toho, jaké prostředí je ovlivňuje. Strava, stresy a podobně. Moje kolegyně Pavla Honejzerová natočila přednášku doktora Jana Vojáčka, který o tomto novém vědním oboru přednášel. Tady je druhá část přednášky. Na této úrovni se zabývá funkční medicína hlavními třemi okruhy, a to je fyzická kondice, to znamená, že k němu určitá pohyb, určitá složka fyzická. Je to stav biochemie, to znamená jednoduše řečeno stav vnitřního prostředí na úrovni krve. A je to stav vašeho psyché, nebo mentální stav psychoemocionálního prostředí. Vypadá to velice jednoduše, ale nikdo dneska prakticky k tomu takto komplexně nepřistupuje. Máte spoustu úžasných fyzioterapeutů, máte spoustu úžasných trenérů, máte spoustu úžasných kondičních koučů, máte spoustu lidí, kteří se zabývají detoxikacemi, máte spoustu lidí, kteří jsou psychologové, koučové a tak dále. Ale má to jednu zásadní zradu. Že v okamžiku, kdyby u toho konkrétního člověka, to znamená u toho, kdo přichází, nedokážete popsat, kde ty nerovnováhy v tom daném bodě jsou, tak víceméně ty procesy, které se mu snažíte předat ze svých zkušeností, tak děláte naslepo. Což může pomoct a nemusí. Rozhodně tyto procesy harmonizační, regulační mají mnohem větší smysl než podávání chemických léků. To znamená, že samozřejmě je dobré na tom začít pracovat z preventivního hlediska. Nicméně funkční medicína se zabývá popisem toho současného stavu, ve kterým ten člověk přichází. A to vám řeknu, ukážu, na jakých úrovních se tím popisem toho stavu zabývá. Vesměs je to ukázáno zde. Je to stav imunitního systému. To se potom ještě tady dostanu k tomu. Je to stav systému hormonálního. Je to stav, jestli na vašemu tělu něco chybí nebo nechybí na úrovni mikronutrientů, makronutrientů. Je to stav toxicity vnitřního prostředí. Je to stav vašeho středního mikrobiomu. To znamená, jak jste schopni trávit nebo nejste. Je to stav vašeho úrovně přetížení vašeho autonomního nervového systému. To znamená, jak moc na vás působí život, jak moc na vás působí stres. Jestli žijete v rovnováze nebo ne, tím pádem, jak moc si generujete napětí do toho systému. Což je ten kořenový systém, který postupně vyroste v ten kmen, buď kmen a potom korunu nemocí, anebo zdraví. Tady z tohohle jasně vyplývá, kde se dneska pohybuje klasická medicína a kde se pohybuje medicína funkční. Tady z toho vyplývá, co tedy má skutečně smysl, na čem pracovat, pokud nechci jenom celý život brát léky. Tady to už jsme si prakticky řekli, to znamená, je to kombinace faktorů životního stylu, působení na vaši individuální genetickou výbavu, protože každý jsme v tomto ohledu samozřejmě jiný, máme jiné predispozice, a faktorů prostředí. To se spojí a samozřejmě na vrcholu té pyramidy jsou to nějaké symptomy. Takže funkční medicína se zabývá těmi podprahovými, řekněme, nerovnováhami, které postupně se tu nemoc vyvinou. Proč je to tak důležité? Je to důležité z toho hlediska, že když napsali někteří vědci v Americe, že za onkologii může náhoda, zhruba za 2/3 onkologie, že může náhoda, tak my si to nemyslíme.
My si to nemyslíme, my si myslíme, že všechno má svoji logiku a všechno má svoji příčinu. Akorát, že ta příčina leží v těch třech základních oblastech, hlavně v těchto dvou, v těch biochemických a v té úrovni psychoemocionální, kde se to dá velice špatně měřit dost často. Samozřejmě, pokud ten člověk má nějaké svoje nevyřešené trauma, no tak to těžko změřím na nějakém přístroji. A už jenom to trauma může způsobit v budoucnu onkologické onemocnění. Tímto například se zabýval pan doktor Hammer, hammerovské vlastně germánské medicíně, kde jasně popsal, jaké přesné traumatické události vedou ke konkrétním onemocněním. Dneska dokonce už se tohle dá popsat na úrovni molekulární imunologie, protože dneska existuje věda, která se zabývá takzvanými molekuly emocí. Každou emoci, kterou vyprodukujete, každá má svůj biologický otisk ve formě takzvané sekvence aminokyselin. To znamená, že má přesnou strukturu, každá emoce má strukturu, což je vlastně důkaz toho, že psychosomatika je naprosto reálná a naprosto funguje a působí na náš organismus. Není to tak, že klasická medicína separovala trošku psyché od našeho těla. Takže my si myslíme, že ty faktory se dají zjistit a dají se popsat, jenom se musí vědět, kde je hledat. Z tohoto hlediska jsem tady načetl takový základní jeden graf, který vlastně odpovídá na ty základní otázky vašeho života. Vy všichni jste si v prvních 6 letech života od svých rodičů, vzhledem k tomu, jaký vztah měli k vám, jaký vztah jste měli se svojí matkou, jaký vztah jste měli se svým otcem a jaký vztah měli rodiče mezi sebou, tak se vytvořil váš pohled na sebe samotné a vytvořil se váš pohled na svět. To znamená, vytvořil se určitý systém hodnot, vytvořili se tzv. Vzorce chování, vzorce vnímání a vzorce přesvědčení. V prvních 6 letech to bylo 95% hotovo. Na základě toho budete už celý život nějakým specifickým způsobem reagovat na přicházející faktory, co se týká vašeho, řekněme, na úrovni tzv. Sociomu. Sociom je okruh, kde máte s vašimi blízkými nejbližší vztahy. Sociom je faktor číslo 1 na vliv na zdraví. Harvardská studie, která studovala 70 let všechny faktory života, které se postupem času propisují do našeho zdraví, tak zjistila, že faktor číslo 1 jsou vztahy. Čímž pádem faktor číslo 1, nejrizikovější faktor, se kterým se budete celý život potýkat, je vztah k sobě. Čímž pádem by se dalo říct určitá úroveň sebehodnoty a sebelásky. Z čehož potom vyplývá faktor číslo 2, kde se vám to bude celý život zrcadlit, a to je vztah k ostatním. Tohle je faktor číslo 1, nejrizikovější současné západní společnosti z hlediska na zdraví. Je to z toho důvodu, že tento faktor dokáže způsobit přes tzv. Limbický systém mozku, což je náš emoční systém, který neustále se snaží překroupat, jak se kde cítíte, jestli dobře, špatně, jestli vás něco štve, neštve, jestli jste spokojení, nespokojení, kdo něco vyhodnocuje a vytváří právě tyto molekuly emocí, tak působí na tak nejdůležitější regulační osu, která se nazývá osa psychoneuroendokrinoimunologická. Je to složitý název, ale má velkou logiku. Kde na začátku je to psycho, to znamená ten limbický systém, který působí přes takzvanou osu HPA, ten
neberte úplně doslova ty termíny, že si je musíte zapamatovat, což je hypotalamus, hypofýza, nadledvinky, je to prostě osa, která reguluje hormonální systém. Ale tím chci říct, že psyché ovlivňuje náš takzvaný autonomní nervový systém, který se snaží neustále regulovat stav vnitřního prostředí a chystat naše tělo na vnější podmínky, to znamená a priori autonomní nervový systém má dvě větve, sympatikus, to je větev napěťová, a parasympatikus je větev uvolňující. Když já, a teď už se dostáváme ke konkrétní praxi, když já mám měřící zařízení, který dokáže změřit stav autonomního nervového systému, tak já okamžitě vím, kde ten člověk je. To znamená, jak moc má vybitý baterky, jak moc je přetížený, jak moc ten jeho život osvírá, jak moc je v pohodě nebo ne. To, co dále to ovlivňuje, je, což je ta psychoneuroendokrinologie, což je hormonální systém. Hormonální systém je jeden z nejdůležitějších tzv. Messenger systémů, to znamená komunikačních kanálů, kde mezi sebou komunikují jednotlivé orgány, štítná žláza, právě hypotalamus, hypofýza, nadledvinky, pohlavní orgány, slinivka. To všechno jsou velice důležité orgány a komunikují pomocí hormonů. A poslední z té čtveřice je imunologie. To znamená, že když ke mně přijdou klienti, tak mají všichni narušenou tuhle osu. Buď přijdou s psychickýma potížema, psychické potíže mají hlavní důvod poruchu hormonální, nebo přijdou s nějakou formou zánětu. Všechny civilizační onemocnění dneska mají na podkladu zánět. Všechny. Infarkty, roztroušený sklerózy, Alzheimery, Parkinsony, onkologie, všechny mají na počátku zánět. Zánět nemůže být v těle, pokud máte v pořádku imunitní systém. Imunitní systém nemůžete mít v pořádku, pokud nemáte v pořádku to. To znamená vztah k sobě a ke svým okolí. Protože tím pádem si víc nebo míň narušíte tuhle osu a pak už záleží na druhým parametru, který je z toho nejdůležitější, a to je stav právě té biochemie. A o stavu té biochemie rozhoduje tady toho. Strava a pitný. Protože v okamžiku, kdy teď se nebudu jmenovat, tady náš ministerský předseda, kvalita potravin za posledních 30 let klesla natolik, že kleslo o 90% obsah vitaminů a minerálů. To znamená, tam, kde bylo 100 mg, je teď 10. Vitamíny a minerály jsou jedny z nejdůležitějších tzv. Kofaktorů, aby všechny ty procesy v tom těle správně fungovaly. Enzymatické systémy, imunita, nervový systém. O tom všem rozhoduje vitaminový a minerální systém. To znamená, my jsme dneska na 10%. Nehledě na to, že naopak vzrostla obrovský toxicita. Herbicidy, pesticidy, fungicidy, geneticky modifikované potraviny a tak dále. To znamená, že klesl obsah vitaminů a minerálů a aminokyselin, vitamíny, minerály, aminokyseliny, naprosto stěžejní látky pro to, aby vůbec v těle mohlo něco fungovat. Protože v okamžiku, kdy na úrovni buněčné máte tzv. Mitochondrie, což jsou vaše buněčné elektrárny, a nemají dostatek tohoto, no tak prostě jednoduše fungovat. Dokonce se dneska má za to, že ta onkologická buňka má tak málo energie, že se nedokáže ze sebe vraždit. Teď moje kolegyně Iveta Ondrášková po třetí v seriálu 5 studiových rozhovorů vyspovídá známého a uznávaného astrologa Milana Gellnera. Bude se hovořit o vztazích podle postavení hvězd.
Dobrý den, vítejte u rozhovoru. Pozvání do studia dnes přijal pan Milan Gellner, oblíbený český astrolog. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Dozvěděla jsem se, že nejvíce lidí se na vás obrací s problematikou partnerských vztahů. Tak se hned musím zeptat, jestli hledat si partnera podle horoskopu, je to dobrý nápad? Možná by to byl dobrý nápad, ale ve své podstatě je to tak, že opravdu za mnou chodí lidé, kteří si stěžují, ať už jsou to ženy nebo muži, že nemají toho správného partnera. Jo? Ženy brečí, že nemůžou najít toho správného chlapa, chlapi brečí, že nemůžou najít tu správnou partnerku, všichni jsou v těch svých garzonkách nebo v těch svých pokojích oddělení a jako jdou si v uvozovkách po krku, kdy jeden druhému dokazují, že on to dělá špatně. A toto je vlastně hodně špatné. Jo? A tím se vlastně oklikou dostáváme k tomu, že každý z nás by měl jít k sebepoznání. Proč? Protože jakoby každý z nás má na očích brejle, jo? O kterých neví. Představte si, že vy máte na očích brejle, kde máte modré skla, já mám na očích brejle, kde mám červené skla, někdo jiný bude mít na očích brejle, které bude mít se zelenými skly. Jo? My o nich nevíme, že tam máme ty barevné sklíčka a díváme se všichni tři na bílou zeď. A vy budete tvrdit, ta zeď je modrá. A já říkám, ne. Ta zeď je zelená podle svých. A ten bude říkat, ne, ta je červená. Jo, prostě každý z nás bude tvrdit něco, co ze svého pohledu bude pravda, ale z objektivního pohledu to bude jinak. Jo? A to, abychom to pochopili, právě se dá zjistit v tom horoskopu. Jo? Protože každý z nás je složen ze spousty vlastností, které se poskládají dohromady do té jedinečnosti. A tím, že my jsme vlastně naprogramováni na to, abychom plodili děti a rozmnožovali se, tak se potřebujeme dostat nejdříve k sobě. Jo? Potřebujeme se zamilovat. A ta zamilovanost, moc se mi líbil kdysi profesor Weiss, když se ho ptali na to, co to je zamilovanost, tak on říkal, se začal smát a říkal, no víte, ono se říká, že láska je slepa. Není to pravda. Jo? Člověk, když se zamiluje, tak není slepý, on je svetovaný. Proč? Protože mozek vyplavuje jakési endorfiny nebo budivé aminy nebo nevím co, prostě nějakou látku, která má podobné složení jako pervitin. A ten člověk v tu dobu, kdy je zamilovaný, tak má vlastně ten mozek zaplavený něčím, co mu dělá dobře, ale není schopen objektivně přemýšlet, není schopen objektivně posuzovat nic. A trvá to rok až tři. Potom to pomine, endorfiny přestanou se vyplavovat a najednou začnou být problémy. Najednou začnou vyplavovat na povrch to, co ty dva rozděluje. A ono je to o tom, že my se vždycky dostáváme do vztahu skrze něco, co je nám společné. To znamená, kdo je pro nás ten nejúžasnější? No ten, kterému se líbí stejná muzika jako mě, kterému se líbí stejná, já nevím, stejné trávení času, stejné sexuální praktiky, jo, stejná vize, jak bude ta rodina a tak dále. Ten nás přitahuje, jo? Protože má společné hodnoty, jako máme my sami. Jo? Ale to může pominout po těch třech letech? To samozřejmě pomíne, nepomíne. Jako, jo, některé věci budou společné, ty nás sobě přitáhnou, ale některé věci jsou rozdílné. A ty v tu dobu toho světování my nebereme v potaz. Jo? Řekneme, on se změní, on se zlepší, jo? Nebo ona jako bude pořádku milovnější, bude a víme, taková nezlepší. A tak dále. Jo? Teď najednou uplynou ty tři roky a jako on je pořád stejný. Každý z nás je prostě nějak konstruovaný. Tak co doporučujete po těch třech letech? No, ne po třech letech, hned. Doporučuju. No. Je třeba jít za tím sebepoznáním, to znamená, potřebujeme zjistit, jak to máme nastaveno my. Mm-hmm. A když to pochopíme, jak to máme nastaveno my, můžeme pochopit, jak to má nastaveno ten druhý. A v tom horoskopu se to dá velmi krásně rozklíčovat. Jednak se tam dá vyčíst velmi lehce, jakou má energetickou hodnotu ten dotyč, jaké živly u něho převažují. Jo? Jestliže někdo má převahu živlu vzdušného,
tak je to člověk, který má rád změnu, který má rád pohyb, který má rád prostě, když se něco děje. A jestliže někdo jiný má převahu živlu zemského, tak má rád klid, má rád pohodu, má rád stabilitu a tak dále. Tak pojďme na jednotlivá znamení, kdo se třeba hodí k sobě. Já se musím dostat nejdříve k tomu sebepoznání, protože to je trošičku složitější. Já teď uvedu takový příklad, který je trošičku přehnaný, ale který to vystihuje, ty energetické záležitosti. Představte si, že se dají dva dohromady, kdy jeden je vzdušný, dejme tomu vzdušná Maruna, a zemský Pepan. Jo, zamilujou se, jo, zamilovanost pomíne, ale oni spolu ještě jsou ve vztahu a teďka mají jedna dovolenou. Jo. A vzdušná Maruna už v srpnu, když v červenci se vrátí z dovolené, listuje katalogem, jo, kde teda pojedou příští rok. A zemský Pepan, jo, je už rád, je z toho na mrtvici, že Maruna už na něho volá, prosím tě, co říkáš, do Egypta, jo, anebo co říkáš tam, a říká, Ježíš Maria, proboha, ty má rád jako ten klid a tu pohodu, vyber tam něco, za rok uvidíme. Ona vybere a blíží se čas odjezdu, jo. Pepan má problém. A ona je, čím se to blíží, tím je nadšenější. A Pepa, čím se to blíží, tím je depresivnější. Jo? Teďka nastoupí do toho autobusu, on je nadšená. Podívej, Pepo, tam ti černoši, jak jdou tou cestou. Jo? A on jako tam v depresi, jestli udrží stolici moč, jo? A jestli dojedou vůbec. Teďka přijedou na místo a situace se otočí. Jo? Ona, ježišmarja, co to budeme dělat? 14 dnů, Pepo, pojď, půjčíme si motorku nebo auto. A Pepan jako sklidní. He. Tady all inclusive, jo? Pláž, pohoda, jo? Klídek. To znamená, že zpátky přijedou dva v rozkolu lidé. Jo? Takže potom chvilku ještě spolu se opak jdou do stran. To znamená, je potřeba vědět, jakou mám vůbec letoru. Další věc, která je nutná, je vědět, jak vlastně máme nastavené osobní planety. A je to velmi jednoduché, na tom nic není. Stačí mít jenom tu výbornou knížku o tom Jana Gelnera, jak se jmenuje Sluneční znamení, jo, a horoskop. Proč? Protože každý z nás je složen z určitých prvků, které se dají nádherně rozklíčovat. Sluníčko hovoří o podstatě osobnosti. Jestliže já jsem pana, vezmu knížku, nalistu panu a uvidím kladné stránky, takové, záporné, takové. Jo? Venuše vypráví o tom, jak, co se mi líbí. Jo? Když vidím, že já mám Venuši ve znamení raka, nalistuju znamení raka a zase jsou tam nějaké kladné stránky, záporné stránky. To znamená, kladné jsou orientace na domov, na děti, na rodinu, na takové záležitosti, jo, záporné, takové. Merkur je myšlení. Podívám se, kde mám Merkura. Merkura mám ve znamení Berana. Jo? Na listu znamení Berana a přečtu si. Jo? Myšlení je jednoznačné, prostě buď tak, nebo tak, buď ano, nebo ne, a tak dále. Jo? Mars je vnitřní energie. Podívám se, kde mám Marse, zjistím, že ho mám ve znamení ryb, na listu znamení ryb. Jemné, jo? Ryby jsou jemné, něžné, romantické, prostě ta moje energie bude taková. A tak dále. A pak tam je ještě Luna, což jsou city, emoce, láska. Vidím, že Lunu mám ve znamení, já nevím, lva, to znamená, jsem předvádivý a tak dále, na listu si lva a tak. Tak si poskládám, není toho moc, poskládám si tu svoji osobnost, jo? A pak, když budu vědět, jak to mám nastaveno já, tak můžu také chápat toho druhého. Zase uvedu příklad, jo? Zase takový přehnaný. Představte si, že se dají dohromady dva, něco je přitáhne, co mají společné, kdy jeden má Venuši a Merkura, Venuš je to, co se mi líbí, Merkur, jak myslím, ve znamení lva, a druhý má Venuši a Merkura ve znamení kozoroha. Jo? A teď si mají dát dárek. Ten, co má tu Venuši a toho Merkura ve znamení lva, tak bude přemýšlet a řekne, tak já i udělám radost a koupím dvoudenní zájezd do Paříže, kde bude večer v luxusním restaurantu, návštěva divadla a noc na zámečku. Utratí za ty dva dny 100 000. A teď to předá tomu, co má v tom kozorohu, prostě tu Venuši s tím Merkurem. Kozoroh je šetřivý, kozoroh je, jo, na užitečnost orientovaný, je strohý a tak dále. A ten kozoroh, který dostane takový dárek, je na mrtvici, si řekne, že co to udělá 100 000 za dva dny? Teď my jsme za to mohli půl roku žít, jo? Mohli jsme dětem zaplatit něco nebo tak něco. Jo? A opačně. Jo? Teďka bude chtít udělat ten, co má tu Venuši a toho Merkura v tom kozorohu radost, tomu, co má tu Venuši a toho Merkura ve lvu. Jo? A teď co uvidí? Mlýnek na maso.
ve slevě, 50% slevy. Super, tak ho koupí, je to užitečné, ušetří peníze. Teď navíc, když už mám v ledničce maso, které trošku zapáchá, tak ho tam vezmu, pomelu, dám tam česnek, dám a, je to, a předá ten dárek tomu, jo, co kupoval ten dárek za 100 000 a jsem si říkal, co to je za magora, jak mi může dát něco takového. A teď jeden druhého začne přesvědčovat o tom, kdo má pravdu. Mm-hmm. Oni mají pravdu oba dva. Jo? Ale jenom ze svého pohledu. To znamená, že když jdu za sebepoznáním, pochopím, jak to mám já, můžu se podívat, jak to má ten druhý. Mm-hmm. A to, že něco nás spojuje, to bereme jako normálně, to bereme jako, že to je, tak to má být. Jo? A že nás něco rozděluje, tak tam bychom si měli sednout a měli bychom si říct, jak to teda pořeším. A to už je ta láska. Mm-hmm. Jo, to je ta láska a tam potom můžeme vydržet. Když to pojmeme tak, jak je to dneska, že prostě pomine zamilovanost a ty rozdíly, které tam budou, a oni tam budou, řekneme, tak za to může on, to je debil, prostě ať jde pryč, jo, ho vyhodím, jo, a najdu si někoho jiného, tak jenom opakuju pořád jedno a to samé. To stejnou chybu. Tak, může se stát, že se potkáme s někým, kdo to má úplně stejné jako my. Jo, to se taky stává, jo, ale potom obvykle je nuda. Jo? Po nějaké době, ježišmarja, pomyslím a už tu mám kafe, jo? Nebo pořád stejně. Jo? Není tam to napětí. A říká se, že protiklady se přitahují? No, to je o tom. Jo? Je to, jako zase uvádím vždycky příklad toho auta. Jo? Prostě mám auto a v tom autu je motor. Jo? A ten motor, pokud je v klidu, tak to auto nejede. Jo, prostě z místa A do místa B nejede. Když tam začne vybuchovat, když ten plyn z toho benzínu se tam znítí, přestane, začne to všecko, jako, tak to auto z místa A do místa B jede. A to samé platí i pro nás. Jestliže my jsme ve vztahu, kde se nic neděje, náš vývoj je nulový. Když se začne něco dít, jo, začneme brečet, jo, protože ten partner a ta partnerka, jo, a začneme přemýšlet, není to moje chyba, že já jsem něco udělal nějak špatně, nebo že já jsem udělal něco špatně, a začneme přemýšlet nad sebou a začneme jít potom sebe poznání. A zase se dostáváme k té prastaré moudrosti, poznej sám sebe a pochopíš celý vesmír. Když budu vědět, jak to mám já, budu chápat, že ten druhý to může mít jinak, domluvíme se a můžeme se vyvíjet oba dva. Jo? Mm-hmm. Já se budu učit to, co neumím od tebe, to jsou ty protiklady. Jo? My si vždycky přitáhneme někoho, kdo nás má něco naučit. Ono je to tak, že kdo je naším největším učitelem? No bohužel, nebo bohu dík, naši partneři. A kdo nás nejvíce naučí? Jo? Byl to učitel, který nechtěl nic po nás, který nás jenom chválil, anebo který nás drží pod krkem. Jo? To znamená ti partneři, kteří nás přitlačí ke zdi, nebo partnerky, kteří nám jako dají to zrcadlo, kde my děláme chybu a my máme možnost se na to podívat. Ale aha, můžu něco s tím udělat, můžu se vyvinout. Ale to už je pro silné povahy, nebo pro ty, co ne silné povahy, ale pro ty, co chtějí udělat nějakou změnu, co chtějí se někam vyvinout. A proto tu jsme. Takže já bych to shrnula, základem kvalitního vztahu je sebepoznání. Tak. A právě informace o našem znamení se můžeme dozvědět v nějaké knížce, kterou se tady nakousli jenom tak letmo. No, je to třeba ta moje knížka Sluneční znamení, vyšla v nakladatelství Grada, je taková panenská, jo? To znamená, jsem jako ze sluníčka pana a jsem prakticky, pragmaticky, racionálně, to znamená, že jsem se snažil do té knížky to sepsat tak, aby to pochopil každý. Jo? Není to nic uměleckého, je to prostě takový návod, jak jako se poznat sám sebe a jak pochopit toho druhého a jak eventuálně fungovat tak, abych byl pokud možno v harmonii a v pohodě. V závěru našeho rozhovoru, co byste ještě vzkázal našim divákům? Aby se měli rádi. Já myslím, že to bude bohatě stačit. Moc krát díky a budeme se těšit na viděnou příště. Naschledanou. Vážení diváci, v dnešním díle pořadu Alternativní pohledy to už bylo všechno. Děkuji vám za pozornost a u příštího vysílání naschledanou.